Chtěla jsem s vámi dneska pozdílet, jak jsem jednou začala chodit k doktorům. Měla jsem nějaké zdravotní problémy už nějakou dobu. Měla jsem takové stavy na omdlení, kdy jsem přestávala vidět, cítit ruce a potřebovala jsem většinou mi pomohlo, když jsem se vyspala a stačilo to. Ale říkala jsem si, že zkusím zjistit, čím to je. A zároveň jsem pak měla takové spíš i přišlo mi jako rozmnožené vidění a podobně. Tak jsem šla na oční, tam mi nic nezjistili. Doktorka mě poslala na neurologii, tam mi přes EEG poslali na magnetickou rezonanci a zjistili, že mám lehce posunutý krční obratel, což má pravděpodobně spousta z nás ani o tom neví. Takže jsem začala chodit na rehabilitaci. A pak mě ještě poslali na endokrinologii a tam zjistili, že vlastně mi nic není, jenom mám nízký Dčko. Tak jsem začala brát vitamin D. To si tak jako obešla kolečko a pak jsem začala chodit na akupunkturu, protože jsem měla pocit, že u té krční páteře je hlavní problém taky to, že mám ty svaly hodně zatuhlý. Tak mi to velmi pomohlo. Nicméně, už nějakou dobu, během té doby, vlastně byl jsem v posledním ročníku vysoké školy na magistrovi, kdy mě čekaly státnice, tak jsem už třeba půl roku, rok se necítila úplně dobře zdravotně. Věděla jsem, že se něco děje, nicméně jsem nevěděla, jak s tím za doktory přijít, protože jsem vlastně nevěděla, co mi je. A nebyla jsem schopná pořádně popsat ty symptomy. A když se mi vlastně rozjeli střevní obtíže v podobě průjmu, tak jsem měla s čím za paní doktorkou jít a říkala jsem, že mám dle zdravotní problémy. Takže vyšetření na parazity, na salmonelu a nevím co všechno, nic neukázalo. Se opakovalo, já jsem zhubla, asi během měsíce jsem zhubla 3 kila. Vlastně ty střevní potíže mě nepřišly. A tak další kolečko alergologie. Čekala jsem tak měsíc, než mě vzali na alergologii, aby mi udělali testy i na jiný autoimunní právě onemocnění a tak dále. A s tím, že tam, když jsem přišla, tak mi říkali, že to bude určitě salmonella. To je určitě ze špatně upraveného jídla. Takže jsem měla pocit, že jako chodím od doktorovi k doktorovi a každý říká něco jiného. A bylo to docela složitý vlastně tohle si ustát. Jako člověk měl pocit, že já vlastně všechno blbě, že blbě jí. Vlastně má si dávat nějaký diety, ale nic nefungovalo. A je mu prostě jenom špatně a je slabší a slabší a neví, co má dělat. Pomohla mi během té akupunktury, tu dobu, co jsem měla, tak mi dávala na to zažívání čínské bylinky, které mi to zpomalily, které vlastně mi i zastavily střevní potíže, ale nevěděla jsem, jako co mi je. Tak ve chvíli, kdy jsem mi dobrala, tak jsem si říkala, že asi potřeba, aby ta nemoc pořádně se ukázala, aby se dalo zjistit, co to je. A my jsme zrovna odletěli na Tenerife, měli jsme možnost jet na dovolenou a tam se mi opravdu teda spustila ta nemoc jako úplně, takže já místo toho, abych si užívala jako dovolenou, tak jsem spíš řešila, abych stihla si dojít ze záchoda na záchod. Tak to nebylo až tak jako příjemný, ale jinak jsem si to užila, protože jsem to nechtěla úplně tomu dávat tu hlavní náplň, její dovolený. Nicméně, když jsem přijela domů, tak jsem byla strašně slabá. Vlastně jsem zase zhubla další 3 kila. A už jsem viděla i jako kosti na ramenou a tak dále. Říkala jsem si, no tohle už je jako blbý. Nebyla jsem schopná do sebe nic dostat. Cokoliv jsem dostala do sebe, tak šlo ven. I když to byla jenom jako voda z polívky, tak to prostě to tělo neudrželo. Tak jsem šla k doktorce, tam mi říkala, že jední kolonoskopy. Tam jsem byla už objednaná, ale čekala jsem 3 měsíce na termín. A tohle bylo v létě, v červenci a měla jsem jiné kolonoskopy začátkem září.
S tím, že když jsem jela k doktorce v tom červenci, tak jsem měla pocit, že po cestě omdlím. Já jsem šla prostě 150 metrů a myslela jsem, že prostě sebou seknu. Pak jsem jela v tramvaji nebo v metru a byla jsem ráda, že sedím. A tak jsem si říkala, OK, mladá holka tady sedí, Bůh ví, co si myslej. Místo toho, aby pustila třeba starší si sednout, nebo někdo, kdo nemůže. Ale já jsem byla jako ráda, že jsem vůbec jako došla k té doktorce až zpátky. Takže jsme prostě čekali. Vrátila jsem se, říkala, že když to bude nejhorší, že prostě do nemocnice rovnou do Motola. Tak jsem se ještě vrátila. A doma vlastně jsem odpočívala a říkala jsem si, že to musím řešit jako nějak jinak, že je potřeba ten termín vlastně dřívější, protože já jsem v září nastupovala do první práce, do mojí první práce jako učitelka. Takže jsem úplně nechtěla jako ještě v září být jako nefunkční, když byla půlka července. No, tak scháněli jsme prostě nemocnici jako jinde, kde by mě vzali hned. Tam mě naštěstí, což bylo super, vzali na začátku srpna. A když jsem se tam dostala, tak jsem měla takovej ještě předtím, během týdne, jsem fakt jako ležela jenom. A pak v jednu chvíli, když jsem šla na záchod, tak mě strašně bolelo kyčli, tak jsem se bála, jestli s ní něco nemám. A tak jsme volali sanitku, tam mě odvezla do nemocnice, v podstatě zjistili, že tam burzitída, což je zánět v kyčli, akorát ten zánět, co byl v těch střevech, tak slezl do kyčle. Dali mi opich a zase mě pustili domů. Takže jsem doma zase ležela a čekala. Než prostě nevím ani na co jsem čekala. Než prostě budou jako se dostat na vyšetření na kolonoskopii a řeknou mi, co mi je. A dají mi na to nějaký léky. Manžel odjel na tábor, já jsem zůstala v bytě sama, tak jsem si jenom říkala, OK, to bude asi zajímavý. Naštěstí den na to mě brácha odvez k rodičům a pak jsem den nebo dva na to měla tu kolonoskopii kousek od nich, takže se mě postarali. Ležela jsem v úplný anestezii na kolonoskopii, takže jsem nic nevěděla. Po 45 minutách, když jsem se zbudila, tak mi pan doktor oznámil, že mám zánět v celém konečníku, tlustým střevu až po tenký střevo a že je to ulcerózní kolitída. A já jsem vlastně se jí usmívala, protože jsem byla konečně ráda, že vím, co mi je. Říkala, že mi dají antibiotika, kortikoidy a léky přímo na tu kolitídu. Takže to bylo fajn, že jsem konečně věděla něco. A když jsem dojela domů, tak druhý den mě začalo strašně bolet lýtko. Tak jsem si říkala, fajn, tak si odpočinu, ten zánět slesl si do lýtka. A nemohla jsem vůbec tu nohu položit, potřebovala jsem pořád ve vzduchu a nikdo doma nebyl. A pak jsem si říkala, že by to mohla být jako trombóza. Volali jsme sanitku. Když přijela paní ze sanitky, paní doktorka, tak jako prohlídla a ptala se mě, jestli dojdu k autu, což bylo přes zahradu z baráku. Tak jsem říkala, jestli jako si troufají. No tak jsem došla k sanitce. Všechno jsem paní doktorce povyprávěla, dojeli jsme do nemocnice. A tam otevřela sestřička a říkala, paní bolí noha, zavolá si sanitku. Já mám OK. A odvezli mě teda k paní doktorce, něco si tam povídali, řešili odběry krve a tak dále. Pak jsem začala povídat s paní doktorkou a paní doktorka říkala, no ale jestli to nebude trombóza, tak já nevím, co s vámi budu dělat. Říkám, no jestli to nebude trombóza, tak mě klidně puste domů, to nějak zvládnu. Jenom prostě potřebuji mít jistotu, že to není. Přijel pan primář z RIB, aby mi udělal ultrazvuk, protože to bylo někdy v sobotu. A byl hrozně příjemný. A když mi vlastně udělal ten ultrazvuk těch žil, tak zjistil, že tam mám prostě hlubokožilní trombózu v pravém lejtku. S tím, že mi říkal, že ať neblbnu, jinak se uvidíme na sále. Takže mě okamžitě hospitalizovali, nechali si mě tam v nemocnici. Sestřička, která mi obvazovala nohu, tak říkala, hlavně nikam nechoďte.
Hlavně se nezvedejte, ideálně se vůbec nehýbejte. Takže si mě tam nakonec nechali týden. Měla jsem, píchali mi, že jo, do břicha injekce, k tomu jsem dostala léky na ředění krve a druhá sestřička druhý den, která přišla, tak říkala, vy si ani nedojdete na záchod. Tak jsem si říkala, OK, tak co tady mám dělat, jako. Já prostě nevím. Takže to bylo takový jako zajímavý moje seznámení vlastně s nemocnicí, s lékaři. A když mě pustili domů po tom týdnu, ještě k tomu na interně mi změnili dávkování léku, který jsem dostala na gastroenterologii. Takže to bylo zajímavý. Každý vlastně ten lékař k tomu má jiný přístup. Takže mi to pak zase nahazovali zpátky. Ale to se chytlo naštěstí. Jakoby ta kolitída se podchytila. Navíc mi přišly výsledky z alergologie, takže to potvrdilo tu ulcerózní kolitídu. Takže happy end na závěr. No a za měsíc jsem měla nastoupit do školství. Měla jsem začít učit. V mém prvním zaměstnání měla jsem plný úvazek, k tomu 3 semináře, 2 maturitní, matematiku a informatiku a 1 septimy, což je předmaturitní ročník. A já jsem byla úplně čerstvá učitelka, která vyšla zrovna ze školy, ještě s obrovskýma zdravotníma problémama. Takže jsem věděla, že podle různých příruček o ulcerózní kolitidě, že jediný, teda že hlavním spouštěčem, kromě jídla a tak dále, je stres. Takže já jsem nastupovala do svého prvního zaměstnání do školy jako učitelka s tím, že se nesmím stresovat. Hodně věcí jsem musela změnit, hodně věcí jsem si musela jakoby přerovnat, udělat si tu výuku tak, aby jsem se opravdu nestresovala. A to jsem fakt nedělala nic jiného, než jsem přišla z domu, dělala jsem přípravy, abych byla připravená na ty žáky. Protože jsem to nikdy jako neučila. Byť to znáte, byť to umíte spočítat, tak musíte si prostě připravit, jak to těm žákům podáte, aby to pochopili, když to ještě neumí. Jo, takže jsem se vlastně jakoby znovu tak nějak ty věci jako osvěžovala a učila a připravovala jsem si to. No a vzhledem k tomu, že jsem měla ten zánět ve střevě, kde je imunita, tak jsem v podstatě během toho prvního školního roku byla asi 5krát nemocná. Měla jsem tu klasický rýmu, ale taky jsem měla jako střevní chřipku, měla jsem angínu a dřív jsem takhle jako nemarodila tolik. Prostě jsem chytla vesměs všechno, co šlo kolem mě. A když jsem došla k doktorce, tak mi říkala, no to se nedivte, jestli budete s ulcerózní kolitidou ve školství, tak to vás zničí. Takže to bylo taky jako příjemné, když konečně začnete dělat něco, co jste celý život chtěli. No a já jsem si uvědomila, že vlastně doktoři mi řeknou, co mi je třeba, když na to přijdou. Dají mi nějaké medikamenty, které v tu chvíli mi pomůžou v tom akutním stavu. Ale jestli se znovu ta nemoc vrátí, nebo spustí, nebo proběhne a jak, tak už záleží jenom na mě. Na tom, jak já si ten život uspořádám. Jak najdu skutečnou příčinu těchto nemocí, který vám nikdo neřekne. Který jsou uvnitř vás. A co se svým životem prostě udělám. Jak budu dál pokračovat. Tak jsem se vydala prostě na cestu seberozvoje, která mi v tomhle mnohem pomohla. Dala mi spoustu odpovědí na otázky, které jsem si pokládala. A jsem za to moc ráda.